Chasa z Valtic zahájila 23. ročník krojového plesu ve Valticích tradiční moravskou besedou. 36 tanečních párů od těch nejmenších, starších i nejstarších valtičáků, ale také přespolní krojovaní tanečníci z Tvrdonic, Ladné a Mikulova zaplňují nádherný sál zámecké jízdárny. K tanci hrála dechová hudba Svárovanka a cymbálová muzika Vladimíra Beneše. Jaký je program dnešního plesu? Dnešní ples má úplně standardní program, který se rovná akcím v režii Podluží, ve stylu Podluží. To znamená, že střídáme dvě besedy, českou moravskou, letos máme tu moravskou. Proběhlo uvítání hostů na plese, proběhlo slovostárku, slavnostní nástup krojovaných, proběhla moravská beseda do této chvilky. Teď aktuálně probíhají nějaké sola a před půlnocí nám ještě proběhne vyzývání a volba stárka, nových stárků pro tento aktuální folklorní rok. Jak probíhá přímá volba stárků nových? Ta přímá volba stárka proběhne dneska před půlnocí. Bude to vypadat asi tak, že ti aktuální stárci, kteří byli zvoleni na Štěpána vlastně v podstatě už minulýho roku, budou přineseni klukama jejich podřízenýma, de facto z mladé kasy. Kluci je přinesou na ramenou, před nima půjdou loňcí štárci, přinesou je překně před pódium, kde si kluci zaspívají verbuň, odverbujou si, navzájem si dají úvratí, dají mu úvratí kasa a podobně příbytek na novýho stárka. A specifické, absolutně specifické na Podluží je pro tu volbu stárka a zpívání verbuňku ty valtický stárku. Tam se ten slovosled liší podle každé vesnice, ale je to písnička, která se de facto zpívá jednou za rok a je velmi slavnostní. Verbuňk má i své pravidla? Verbuňk má absolutně jasné pravidla. Vypadá sice jako nemístné poskakování, ale verbuňk je od roku, a myslím 2008, zařazen na seznamu UNESCO, takže ho máme jako kulturní památku našich předků. Skládá se z jednotlivých cifer, které na sebe navazují. Ti nejlepší verbíři jich znají třeba až 30-40, ale kluk, který je obstojný a chce si s tím vyhrát, to poskládá úplně v pohodě ze 4 cifer. Tradičně na plese nemohl chybět ani pan starosta Pavel Trojan. Pane starosto, jaký máte vztah ke krojům nebo ke krojované chase? No já vždycky, když představuji Valtice, tak já říkám, že Valtice mají 4 atributy. Víno, památky, krásnou přírodu a živý folklor. Takže ke krojům, ke krojované společnosti mám velice kladný vztah. Vždycky s nimi zahajuji valtické hody v srpnu a předávám jim fašankové právo v únoru. Takže spolupracujeme s nimi, město je podporuje a vždycky tak budeme činit. Jak již bylo zmíněno, hlavním bodem programu byla volba stárků. Se stárkováním se loučili Pavel Bystrý a Krištof Tomek a novými stárky se stali Jan Lubal a Tomáš Glončák. Stali jste se novými stárky, víte, co vás čeká? Tak čeká nás určitě těžké břímě. Budeme chodit první odcházet jako poslední a to chystání na ty hody 30 stupňů horka, je to náročné. Jaké akce budete připravovat? Tak dále tam máme otevřené sklepy, fašánk, Velikonoce, tam pleteme jenom žíly, hody, potom máme nějaké přespolní hody, kam jezdíme samozřejmě reprezentovat naši obec a to je tak zhruba nějak všechno. Jsou to povinnosti i pro rodinu? Určitě, v případě hodů, například já jako první stárek, tak moje rodina chystá snídaní pro celou chasu a pro celou muziku. No samozřejmě kolem toho spousta práce, ať se jedná o jakoukoliv akci, musíme toho hodně nacvičit. Ale jsme skvělá parta a myslím si, že držíme při sobě a navzájem si pomůžeme, takže to půjde hladce tenhle rok. Kdy se předává stárkovské právo pro děvčata? Tradičně to probíhá v neděli na hodech, večer holky odspívají hošie, odtancují a pak si předávají právo. Je to tak, folklor, tanec, zpěv je multigenerační záležitostí. Lidé všech generací se setkávají, komunikují, předávají si tradice a tím i radost. Folklorní akce budou vždy pýchou lidstva. Folklorních akcí není nikdy dost. Jakou další akci plánujete? Takže další akcí Valtické krojované společnosti bude Valtický vinařský fašánk. Máme pro něj nádherné datum, a to 22.2.2020 a ve 2 hodiny, nebo chcete-li ve 14, vyjde fašangový průvod od domova důchodců na ulici Modřínové. Odtud bude mít klasické zastávky, jako je samozřejmě předávání starostovského práva pro fašang na náměstí u radnice, gastrostálice, jako je restaurace Albero, Valtická Richta a bude zakončen na ulici Střelecké
ve Víče u Třelové hale střední vinařské školy, kde proběhnou další fašangové záležitosti, jako je třeba pochování basy. Všechny vás zveme a do tance a do kroku nám bude hrát dechová hudba Hornobojani.